Ahoj, já vás zdravím u tohoto videa a tímto videem bych vám ráda ukázala, jak tvořím v obrázku bubliny. Tak, je to obrázek z magické džungle od Johanny Basford. Je to tato dvoustránka. A já jsem se teda rozhodla každou stránku udělat jinak a tady jsem dostala takový nápad takové jako vodní hladiny. Tak, na tento obrázek jsem použila pastelky Lyra Polycolor a přímo na bublinky mám tady odstíny 28, 36, 50, 34 a 54. Pak tady mám unibolku bílou a ještě jak jsem si pořídila tu bezbarví, takže to tam jsem zkusila, dává to tam takový menší odlesky, ale moc to viditelný není, ještě bych nějak něčím přetřít ty bubliny nějakým bezbarvím, nebo aby to opravdu působilo, tak no, uvidíme. Něco vymyslíme. Tak, takže vybereme si jednu bublinku, asi úplně nějakou nevelkou, aby jsme tady nebyli moc dlouho. Tak tady třeba tuhle malinkatou. Tak a nejdříve začnu okrajem. Vezmu si teď odstín 28. A budu dělat okraj, stmavovat okraj té bublinky. No. Já jak jsem levačka, tak nevím, jestli něco uvidíte, ještě po levé straně mám světlo. Ještě se mi možná, že jsem si měla zvolit jinou bublinu, protože i ten papír se mi kroutí. Takže na část, tady na kousíček bublinky, která je odstín 28. Teď si vezmu odstín pastelky 34. Takhle to vezmu dole. Tady nahoře odstín 36. Takže nejdříve si takhle jako bublinu obtáhnu její obrys. Tak trošičku dostracena do středu. Linky. Tak a pak už jenom do středu beru různé ty barvičky. Snažím se tu bublinku vybarvit. Tady odstín 34. Teď vezmu odstín 54. Tady
právě ty Lyra Polycolor, nebo mě u nich vůbec, jsou to takový jako měkčí pastelky, ale hodně i na tento papír v téhle magické džungli, tak mně přijde, že oni tak drhnou, jsou takový jako suší, takový jako do křídy. Jo. Když já se v těch pastelkách, abych přímo tu pastelku hodnotila, to se netroufám, ale prostě takhle jak škrabka. Tak, teďkom pastelku odstín 36. Něco vidíte, že tak teďkon ještě pastelku růžovou 34, nebo takovou spíš do fialová, ona to úplně růžová není, koukám, růžovou mám tady 28. Oni u tady těch pastelek taky úplně ty prdelky, bych řekla, nesedějí tak stoprocentně na ty pastelky. Jo, není to, že bych se koukla na prdelku. Ne. Jo, tady třeba u té 34 mi ta prdelka přijde taková lila, spíš hodně taková světlunká, fialová. Ale potom, když se s ní začne kreslit, tak je to tmavší fialová. Jo, tady mám vypojenou. Tak. Ještě takhle trochu stmavíme ten kraj a budeme používat. Vezmeme si tu bílou gelovku a pak ještě, když takto nějak dotvoříme. Takže bílou gelovku. Já je to ta 153. Jo, je to taková ta silnější, nebo ona vždycky, než se rozepíše, než se začne chytat už. Taky udělat správný kruh, aby to nebylo šišatý. Ono pak se hezky dá ještě tou pastelkou to vyškrabat. Jo, upravit si to ještě podle svýho, protože někde je to silnější, někde je to světlejší. Tak, takhle uděláme. Takhle ta bílá na ty detaily je úplně, úplně super. Tak. Myslím, že také jsme teda udělali bílou. Ještě to dotvořím nějakou tmavou, nějakýma tmavýma pastelkama, aby se ještě zvýraznila ta bublinka. Takže mám tady tmavší modrou a to je odstín 50.
Někde můžeme úplně tu bílou jakoby seškrábnout, nemusí to být úplně takový ten pravidelný, spíš jenom takovej náznak. Tak, ještě vezmu takhle tu fialovou. Spíš už to jenom obtáhnu takhle okolo. Ty růžovoučky nebo ty fialovoučky. Tady ještě trošku růžový. Zase nic nevidíte. Já to opravdu dělám jenom tak jako pro radost, nebo spíš, že i já se podívám samozřejmě. Prostě pokud se video nelíbí, přepněte, vypněte, nekoukejte. Tady si ještě vezmu. Tady jsem to tak jako hodně stmavila. Tak tady dáme trošku bílou. Se nám zase podvůrka rozepíše. Takhle by asi vypadala další bublinka. Tak jo, mějte se hezky, děkuji vám za shlédnutí a zase u dalšího videa. Ahoj!